Zase nic. No tak smrdí to nějakou magistrátní funkcí třeba, že jo? Ty tam jdeš a zase nic. Já si myslím, že pan Luboš pracuje v pozici, kdy někomu šéfuje nebo má to v rukou. A loutkáš, ne? Je náš tajný host z umělecké branže? Ano. Je náš tajný host zpěvák? Ano. Je ten žánr, ve kterém náš tajný host zpívá, je oblíben třeba zejména na Moravě? Ano. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.